Tady kamo, vítám tě u tohle videa a dnešní video tady nejsem sám, jsem tady se Štěpánem. Ahoj! A s Matějem. Ahoj. A ty kráso. Momentálně jsme teďka v traktoru a jedeme na traktoriáru. No a budu tam dneska dát celý den, takže vás vezmu s sebou a teď vám otočím nějakou cestu, takže jedeme. Čau, tady Štěpí. Dvěstěšedesát, valí Franta se svým traktorem. 260, 260, vítr zamává statným topolem. 260, 260, slepice a psy z cesty prchají a z vlečky lítá hnů. Asfalt hoří plamenem, Františkovým vzorem je Kimi Räikkönen. Občas se mu zdává, že jede formulí, to když si cestou přihne a nebo zahulí, a taky se rád špiní a rýpe v motorech. Tam něco přidá, nebo odmontuje plech. A pak je zdechný traktor, se může s autem prát, když Franta dupne na plyn a jede 260. Soutěž byla o tom, že na jedné straně provazu byla připevněna bowlingová koule, která v sobě měla přivrtaný šroub, a druhá strana provazu byla připevněna k traktoru. No a pomocí kývání a celkově popojíždění traktoru jste vlastně měli tu bowlingovou kouli z jednoho válce zase dostat do toho druhého válce. Přesně takhle, jak to udělal Štěpán. Dělej, dělej, dělej!
Pojď! Jenom chci podotknout, že měl jeden z těch nejlepších časů, ale na samotný výsledek si musíte počkat až do konce videa. Pojď. Vezmíš. Hezky, ale... Běž, kámo! Piču, tento dal, kámo! Tady už máme samotné vyhlášení soutěže. Štěpán měl čas 23 vteřin a 11 setin a díky tomuto času se umístil na druhém místě, takže tímhle s tím mu ještě jednou chci pogratulovat a musím říct, že to fakt zvládl úplně na jedničku. No a potom to velice úspěšné v ní nás čekala cesta domů, takže tady jsou ještě nějaké záběry cesty, jak jsme jeli domů.